Tak a teď už to sčítání lidu. Tak je to něco, co mám přečíst doslova, tak jak je to tady napsáno. Omlouvám se předem, laťka je velmi nízko, co se týče předpokládané inteligence Božího lidu. Tak. Pro získání jednotného přehledu o všech českých a moravských diecézích se na nás obrací předseda České biskupské konference, kardinál Dominik Duka, s prosbou, abychom poskytli jemu i České biskupské... To už je jak Jan Graubner, že jo? Tak pozor, už je to Jan Graubner. Abychom poskytli jemu i České biskupské konferenci některé údaje. Tyto údaje jsou tentokrát zjišťovány jednotně ve všech diecézích. Všichni jste dostali sčítací lístky. Lístky se vyplňují anonymně. Budeme je vyplňovat společně, není třeba tušky ani pera. Každá osoba přítomná na této bohoslužbě vyplní jeden lístek. Také za každé přítomné dítě je třeba vyplnit samostatný lístek. Zatím jste to pochopili? Pokud někomu lístek chybí, ozvěte se teď hned. Tak prosím, přihlašte se, kdo tady lístek nemáte. Přihlašte se, všichni máte lístek, tak prosím naše švarné asistenty, jestli by byli tak hodní a rozdávali lístky těm, kdo nemají. Tak tady vzadu jsou ještě, prosím, ruce zdvižené. Hlaste se vy všichni, kdo nemáte lístek. Ještě tamhle vzadu všichni musí mít lístek. Tak tady ještě jedna zvednutá ruka vzadu, dvě, tři. Všichni, prosím, máte lístky. Jestli nemáte, tak se ještě hlaste. Tak je ještě někdo, kdo nemá lístek? Nepokračovat, dokud lístky nemají opravdu všichni. Takže myslíte, že můžeme pokračovat? Výborně. Vezměte si nyní každý svůj lístek do ruky. Máte ho v ruce? Skvělé. Nejprve vyplníme věk. Uděláme to tak, že na obou stranách natrhneme okraj lístku po lince vedoucí k příslušné číslici. Na levém okraji natrhneme desítky věku, na pravém okraji jednotky věku. Příklad, má-li někdo 50 let, natrhne vlevo číslici 50 a vpravo plus 0. Jestliže je někomu 74, natrhne vlevo číslici 70 a vpravo plus 4. Je třeba dávat další příklady? V případě, že je někomu 6 let, natrhne vlevo číslici 00 a vpravo číslici 6. Plus 6. Pochopili jste všichni? Kdo z vás nepochopil, zeptejte se prosím souseda vedle. Počkat asi 10 až 15 vteřin, zjistit reakci věřících, případně postup zopakovat. Tak je třeba zopakovat postup. Všichni jste pochopili? Výborně. Pokud věřící stále zatrhávají věk, nepokračujte, protože další pokyny nebudou vnímat. Tak nezatrháváte náhodou někdo z vás věk? Můžeme dál, skvěle. Obdobně vyplníme na spodním okraji další údaje. Pozor, teď je to složité. Pánové natrhnou lístek po lince vedoucí ke slovu muž, dámy ke slovu žena. Pochopili jste to všichni, prosím? Ještě jednou, muži natrhnou slovo muž a ženy natrhnou slovo žena. Pokud má někdo nevyhraněnou sexuální orientaci, tak tady nejsou instrukce, co má dělat.
Počkat asi 10 až 15 vteřin, opět zjistit reakci věřících, případně postup zopakovat. Je třeba postup opakovat? Výborně, pokračujeme dál. Tak poslední údaj. Výdělečně činným je ten, kdo je zaměstnán a pobírá mzdu, nebo kdo podniká a má příjmy. Tito všichni natrhnou odpověď ano. Ano, natrhnou i výdělečně činní důchodci. Všichni ostatní natrhnou odpověď ne. I ti, kdo pobírají jen důchod a jen mateřský příspěvek, nebo studenti. Takže pochopili jste, prosím, všichni, co máte natrhnout? Pokud zde máte malé děti, vyplňte nyní po jednom lístku i za ně. Vyplnili jste, prosím, i za děti? Pokud jste v některém lístku udělali chybu, pak u správné volby proveďte natržení výrazně delší. Je to, prosím, jasné? Děkuji vám za trpělivost a za pomoc při zjišťování údajů. Lístky, prosím, odevzdejte u východu z kostela. Prosím bych ty dva ochotné manžele, kteří rozdávali lístky, jestli byste tam stoupli s tou krabicí hned teď. A do krabice jim, prosím, vházejte ty vyplněné lístky.